Ahoj, já vás tady všechny zase vítám u sebe v obýváku. Mé jméno je Petr Broš a jsem zaměstnancem Akademie věd České republiky. A dneska by jsem s váma si chtěl popovídat. Hádejte o čem? Tahle ta výzdoba dost napovídá. Co? Správně, dneska si budeme povídat o sopkách. Proč o sopkách? Já se totiž v rámci své práce věnuju výzkumu sopečné činnosti napříč sluneční soustavou a mě tak vlastně zajímá to, jak sopky fungují na jiných světech. Zatímco minulý týden jsme si povídali trošičku o Marsu, tak dneska bych vás právě chtěl vzít na tu druhou část toho, co mě vědecky zajímá, a to je právě sopečná činnost nebo sopky. Když řeknu sopka, co si představíte? Zkuste s vámi všichni teďkom se zamyslet? Dám vám chvilku? Jo? Doufám, že se dobereme k tomu, že prostě pod tím termínem sopka byste si zpravidla představili nějakou takovouhle horu, z jejíhož vrcholku se do okolí valí roztavená hornina. Víte, jak se jmenuje tato roztavená hornina? Jo, měl by slyšet láva, jo, škoda, že taky nemáme možnost. Tak, když se podíváte, tak vlastně sopka vevnitř vypadá nějak přibližně takhle. Jo, tady máme řez sopko, tady máme takový papírový model, na který si můžete podívat. Ještě pardon, řeknu, kdybyste někdo chtěl tenhle ten model, máte možnost si všichni stáhnout u nás na našem webu. Jsou to dva takovýhle papíry, můžete si ho vystřihnout, vybarvit a poslat. Kdybyste chtěli, tady je adresa jenom, kde pak můžete s rodičema ten model najít. Nicméně pojďme zpátky k tomu modelu. Vy, co na něm totiž můžete vidět, tak je vlastně řez nějakou takovouhle sopkou. Tadyhle v té spodní části vidíte, že máme nějakou, řekněme, prostoru, která je vyplněná magmatem. Proč magmatem? Nebo respektive, co je rozdíl mezi magmatem a lávou? Obojí je vlastně roztavená hornina, ale magma říkáme tehdy, když se nachází stále tahleta látka v podzemí, láva, když se nachází na povrchu. Z této prostory, z toho magmatického krbu, to magma vystupuje touhletou dráhou, to říká se mu přívodní dráha, nebo někdy také jako sopouch, vlastně vystupuje nahoru té sopky, na vrcholek, kde pak máme sopečný kráter. V závislosti na tom, jak ta sopečná činnost probíhá, jestli je to takzvaně explozivní nebo výlevná sopečná činnost, tak pak dochází k tomu, že nám vzniká určitý druh sopky a vlastně dochází k tomu, že ta sopečná erupce, ten výbuch té sopky probíhá nějakým takovým zvláštním způsobem. Já tady říkám explozivní a efuzivní. Jak si tohleto představit? My zase se synem jsme si dali tu práci a postavili jsme pro vás tady vlastně dvojici legových modelů, na kterých si tohleto můžeme hezky ukázat. Mám tady dva takovýhle modely. První mi ukazuje nějakou sopku, která má vlastně docela strmý svahy. Když bych to ukázal na svý ruce, tak ten sklon je přibližně 30 stupňů, což bude nějak, řekněme, takhle. Kdybyste tak šli po týhletý sopce nahoru, tak se docela nadřete, protože pojedete fakt do docela velkého kopce. Tyhle ty kůžele jsou zpravidla několik set metrů až třeba několik prvních kilometrů vysoké. No a pak máme jiný druh sopek a ten vypadá přibližně takhle. Je to vlastně sopka, která má sklony svahu mnohem pozvolnější. Dosahujou třeba jednoho, dva, maximálně třeba 5 stupňů, takže když po nich půjdete, tak vlastně ten kopec, do kterého budete stoupat, nebude zas tak moc příkrý. Tyhle ty sopky můžou být značně obrovský, můžou být vysoký třeba několik kilometrů, ale současně jsou vlastně velice rozplyzlí, takže oni právě díky tomu můžou mít ty pozvolné svahy. Tomuhle tomu druhu sopek říkáme jako štítové sopky, tomuhle tomu říkáme jako kompozitní sopky, dříve se tomu říkalo jako stratovulkány. Proč dochází k tomu, že vám vzniká jednou takováhle sopka a podruhá takováhle? Právě je to spojený s tím, jestli dochází k explozivní sopečné erupci, anebo k efuzivní, nebo chcete-li česky, k výlevnému typu vulkanismu, nebo k typu sopečné činnosti. K čemu totiž dochází? Vám se v případě tadyhletoho výlevního vulkanismu na povrch dostává magma, který strašně dobře teče. Já kdybych vzal tuhle tu sklenici vody, otočil ji a vylil bych ji tady na ten stůl, tak by okamžitě mi ta voda pokryla celý stůl. Nicméně já to neudělám, protože tuhle tu sklenici šetřím na jiný pokus na závěr. Když bych ale vzal tuhle tu sklenici medu, otočil ji, tak se nic nestane. Doufám. Jo?
Vidíte, že ten med vlastně v podstatě vůbec neteče. Musel bych čekat mnohem déle k tomu, aby on začal vlastně z té sklenice vytékat. Proč to tak je? Protože lávy jako takový mají různou schopnost téci, stejně jako tyhle ty dvě tekutiny, které jsem vám teď ukázal. A my tak jsme vlastně v situaci, že máte během toho výlevného vulkanismu možnost sledovat výtoky lávy, která velice dobře teče. Ona v ten moment je schopna dotéci do velké vzdálenosti od toho svého zdroje, z toho sopečného kráteru a tím pádem vlastně vytvářet rozsáhlá sopečná tělesa. Kdežto v tomhletom případě nám se dostává na povrch láva, která tak dobře neteče. Ona tak není schopná dotéci desítky, možná stovky kilometrů daleko od sopečného kráteru, ale hromadí se v blízkosti toho kráteru. Navíc ale tady dochází ještě k jedné strašně důležité věci. A ta je spojena s tím, že vlastně ten výlevný vulkanismus je často spjat se sopečnou činností, která je způsobována výstupem magmatu, které je strašně chudé na sopečné plyny. Co tohle to znamená? My zpravidla smýšlíme o magmatu jako o nějaký kapalině, o něčem, co teče. Nicméně magma jako takový je vlastně směsí ty kapalné části, plynné části a pevné části. Jak si tohle to představit? Já tady mám v ruce flašku, která v sobě obsahuje nějakou minerálku. Když ji otevřu, tak z té minerálky vlastně okamžitě začnou utíkat bublinky. Tohle to si asi ukážeme trochu později. Jo, nicméně ono se to teďko mýví jako vlastně čirá voda. Nicméně je v tom schovaný plyn. A stejně tak v případě magmatu se vám může dostávat na povrch magma, který má takhle v sobě schovaný bublinky nebo nemá. Když je v sobě nemá, tak co se stane je to, že vám na závěr vlastně, když ta láva se dostane na povrch a utuhne, tak vám vznikne, se foťák zavostří, jasně, tak vám vznikne takový ošklivý černý kámen, který mu odborně říkáme jako bazalt, česky se mu taky říká jako čedič, tak vám vznikne takovýto kámen. Nicméně, občas se může stát, že právě to magma, který se stává na povrch, tak má v sobě spoustu bublinek. A v ten moment vám vznikne takovýhle kámen. Když se podíváte, tak tenhle ten kámen úplně všude má malinkatý bublinky. Jo, vidíte to? A těch bublinek dokonce může být tolik, a tím se dostáváme k tomuhletomu slíbenému experimentu, těch bublinek může být v tom magmatu tolik, že vám vznikne kámen, který je dokonce lehčí, má menší hustotu, než má vlastně voda. Když se podíváte, já tady mám skleničku naplněnou vodu, tadyhle mám krabičku plnou kamení, který jsem nazbíral jednou na jedné expedici, kdy jsme se byli podívat v Severní Americe. Normálně, když byste hodili do vody kámen, co se stane? Udělá to žbluň a ten kámen spadne vlastně dolů a potopí se. Ale já tady mám pár kamenů, který již tam takhle nahážu. Šup. S vámi to ukážu zase blízko na kameru. Tak vidíte? Tak, ale jeden se nám potápí, uvidíte, jak z něj utíkají ty bublinky. Ale ty další kameny nám vlastně stále plavou. Proč to tak je? Protože právě oni jsou vlastně tvořeny obrovským množstvím malinkatých bublinek, které dovolují tomu, aby se vlastně takhle neustále vznášely. Občas, když máte fakt velký štěstí a půjdete do terénu jako geolog, tak se vám dokonce může podařit najít takovýhle kámen. Jo? To černý, to je sopečný sklo a vidíte, že tady máme vlastně takovýhle esíčko černý, kdy máme kus té lávy, která utuhla bez toho plynu a nad tím máme tadyhle ty kousíčky, kde jsou všude bublinky a všakovýhle části. Proč my si to tady ukazujeme? Protože tohle to je vlastně strašně důležitý jev nebo důležitý proces, protože tenhle ten sopečný plyn, který nám během té sopečné erupce uniká, tak on dokáže významně změnit to, jak se ta láva bude vlastně bude vytlačována do okolí. Buď může obyčejně vytékat ze sopečného kráteru, který vlastně my máme tady, ukážu, mám takhle udělanou přívodní dráhu, mám tady nějaký žíly, co žíla je to místo, kudy láva teče, a tady mám sopečný kráter, ze kterého to pak
může takhle stříkat směrem k povrchu. Když ta láva bude utíkat pod velikým tlakem, tak je možný, že tam vznikne něco takového. To nazýváme jako lávová fontána. Je to úplně stejný, jako kdybyste se šli podívat na fontánu, kdy vám stříká voda. Tak si jenom představte, že místo té fontány v kašně nestříká voda, ale stříká láva. Tohle je ten samý mechanismus. Udělá to několik desítek nebo stovek metrů vysokou stěnu ohně a ta láva pak dopadá zpátky. Nicméně, když je tam spousta toho sopečního plynu, tak pak může vzniknout něco takovýhleho. Co to tady máme? Jak jsem říkal, tohle je kompozitní sopka, nebo dříve nazývaná jako stratovulkán. Já když takhle otočím, to vám ji zase zkusím ukázat, tak vidíte, že máme uvnitř takovouhle vlastně přívodní dráhu. Mám tady střídající se tmavý a světlý kostičky a nahoře mám takovýhle nějaký mračno. Proč my jsme to takhle vytvořili se synem? Ten důvod je ten, že tyhle ty čáry, které byly zezadu, tak vlastně ukazuje, že se tam střídá právě nadrcená láva a plus vlastně nad tím pak je láva, která je pevná, která je jako tenhle ten kámen, který jsme si před chvilkou ukazovali. Proč ta sopka takhle vzniká? Protože tady dochází k tomu, že se vám na povrch dostává magma, který má v sobě sopečný plyny. Tyhle ty sopečný plyny jsou schopny totiž to magma začít trhat. Jo? Jak si tohle to ukázat? Já tady mám, nebo zkusíme udělat extrémně jednoduchý pokus. Přiznám se, že nevím, jestli bude fungovat. Protože tahle ta voda, kterou jsem byl schopný teď narychlo sehnat, tak není úplně hodně bohatá na plyn, na oxid uhličitý. Nicméně to, co já tady mám teď před váma, tak je vlastně obyčejná minerálka, která má v sobě rozpuštěný plyn, který se nazývá oxid uhličitý. Já když tu minerálku otevřu, tak uvidíte, že ona trošičku začne bublat. Jo? Nicméně po chvilce to bublání začne trošku ustávat. Já vám ale chci ukázat vlastně to, k čemu dochází, když začnete dostávat magma z hlubin země blízko k zemskému povrchu. Tam totiž, jak klesá ten tlak, ta váha nadložních hornin, tak najednou ten plyn, který se v tom magmatu nachází, tak on může začít unikat. A on je schopen vlastně tím, jak uniká, tak zvětšuje svůj objem a je schopen začít vytlačovat to magma. Kdyby se mi tenhle ten pokus povedl, a to teď nevím, jestli se mi to správně povede nebo ne, tak já když tam nasypu trošičku nějakého prášku, v mém případě tam se pokusím nasypat cukr, dám tam trochu jaru, tak bych chtěl, aby ten plyn, který mi z té lahve začne unikat, aby mi tady vlastně způsobil nějakou malinkatou explozi a dostal mi tu vodu z té flašky bez toho, aniž bych já ji musel zmačkávat. Tak já s vámi to zkusím rychle připravit. Teď vidíte, jsem to otevřel, že mi trošku toho plynu začalo z té flašky unikat. Já tam s vámi takhle dám trošičku jaru, aby to trošku zabublalo. A teď zkusím tam dát cukr. A netuším, jestli se tenhle ten pokus povede nebo ne, my jsme úplně neměli možnost ho zkoušet. Protože mám jenom jednu flašku, ale ještě začnu sypat. Vidíte, jak to začne bublat? Hele, je to tam. Je to tam a udělali jsme si tady doma velice jednoduchou malou sopku. Jo? Vidíte, jak mi to aniž bych musel zmáčknout tu flašku, tak mi vlastně došlo k tomu, že mi ten plyn byl schopen část té vody z té flašky vytlačit. A tohle to přesně je to, co se děje i během výbuchu sopek. Protože to magma, jak jsem říkal, co se dostává k povrchu, tak ono najednou ze sebe začne uvolňovat plyn. Tenhle ten plyn má tu schopnost, že on se zvětšuje, on najednou začne takzvaně expandovat. A on jak se zvětšuje svůj objem, tak začne vytlačovat to magma vlastně stále dál a dál. V určitý moment navíc dochází k tomu, že ta rychlost růstu těch plynových bublin je strašně rychlá. Fakt je to strašný fofr. A v ten moment tady dochází k tomu, že se vám to magma začne vlastně trhat. Jo? Začne trhat a začne být ničeno na malinkatý kousky. V ten moment ta láva, která se dere na povrch, už není jako souvislá kapalina, už nebude tvořit takovýhle pevný kameny, ale bude tvořit něco, co si nazývá jako sopečný prach a popel. V podstatě si představte třeba mouku nebo cukr, tak na takhle malý kousíčky může být tenhle ta
láva, která se dere na povrch, nebo která se dostala na povrch, tak může být vlastně rozervána na tyhle ty drobné kousíčky. A tyhle ty drobné kousíčky, a to je strašně důležitý, mají tu schopnost, že je v ní, jak jsou zahřátý, a vlastně vytváří takový oblak, říká se tomu pyroklastické mračno, které najednou má menší zase hustotu než okolní atmosféra a v ten moment to mračno může začít stoupat. Je to stejně, jako když uděláte oheň, tak vlastně ten kouř, který je tvořen malinkýma částečkama toho, který vznikají výsledkem toho hoření toho dřeva, tak ty vám taky vstoupají tou atmosférou a jdou vlastně někam dál, tak vám najednou tady vznikne obrovské množství sopečního prachu a popela, který je vyvrhováno do okolí. A vzniká vám takový rozsáhlý pyroklastický mračno. A tady se dostáváme ke dvou docela důležitým věcem. Tohleto mračno je pro člověka extrémně nebezpečný. Nebo nejenom pro člověka, ale pro všechno živý. Proč? Protože ono může často dojít k tomu, že to mračno vlastně skolabuje, spadne dolů a když by takhle spadlo, takhle ta část začala padat, tak ten žhavý popel, který může mít teplotu třeba několika seti stupňů, tak on v podstatě začne téct nad krajinou a všechno, co mu stojí v cestě, tak on spálí. A tohleto, tenhle ten proud, který se vlastně takhle zřítí a teče po té sopce, tak může dotéct si desítky, možná třeba až, nebo řekněme desítky kilometrů daleko od toho místa, kde tomu výbuchu došlo. On navíc je schopen se pohybovat přibližně stejně rychle, jako letí tryskový letadlo, takže vy, když budete v letadle, budete před ním ulítat, tak to budete mít jen tak tak. Když budete na zemi, budete třeba v autě, nemáte šanci před tímhletím mračnem vlastně utéct, je to extrémně nebezpečná věc. A navíc, tohleto mračno, když se pak dostane do vyšších vrstev atmosféry, tak ono se začne rozptylovat. No ale k čemu dojde? Vy najednou do atmosféry dostáváte fakt velikánské množství jemnozrnného prachu a popela. A v ten moment, k čemu totiž tam dochází, vy když budete náhodou sedět v letadle a poletíte místem, kde se tohleto mračno nachází, tak vaše motory, tryskový motory, začnou tenhle ten prach nasávat. A oni, když ho začnou nasávat, tak dojde k tomu, že jelikož v těch motorech je vlastně, tam se stlačuje vzduch a vzniká tam jakoby velká teplota, tak zaprý ten jemnozrnný prach začne obrušovat ty lopatky, které v tom motoru jsou, takže je začne trošku ničit. A za další, ta vysoká teplota, ten prach dokáže znova vlastně přeměnit na lávu. A v ten moment vám v tom motoru začne vznikat taková sklovitá látka, která se začne nabalovat na ty motory. Ona okamžitě, jak se dotkne toho kovu, tak zase utuhne a udělá tam vlastně nějakou ledovou krustu. Je to stejný, jako kdybyste dělali z cukru karamel, když ho nalejete pak třeba na talíř, tak on okamžitě vlastně zesklovatí a v ten moment vám tohleto vznikne v těch motorech. Co to znamená? Že ten motor toho tryskového letadla přestane fungovat a letadlo bez motoru prostě spadne. A proč je tohle problematický? Protože když vám spadne letadlo, tak vlastně všichni, kdo se nachází na jeho palubě, tak budou mít docela velký problém, protože to může způsobit vlastně velikánský neštěstí. Takže pro nás je vlastně teď v tomto krátkém povídání jako vidět, že když budete mít tu sopečnou činnost, která nebude výlevná, ale bude explozivní, tak vlastně vám může vzniknout docela zásadní problém. Vám se totiž do atmosféry začne dostávat fakt obrovitánské množství sopečního prachu a popela, který se šíří tou atmosférou a může vám vlastně způsobit nějaké významné změny. Navíc sopečné plyny jsou schopny dělat ještě jednu zákeřnou věc. A to je to, co mi tady postavil syn, tenhle ten jednoduchý model. Oni jsou schopni totiž vystřelovat velký horninový bloky, a to poměrně daleko od místa, kde ty sopečné erupce dochází. Oni jsou schopni vystřelit třeba takhle velký kámen, ještě mnohem větší, ale tady mám takhle jeden na ukázku, do vzdálenosti třeba několika kilometrů. Takže vám, když bouchne sopka, tak výjima toho, že vám vznikne láva, která se rozlévá do okolí, výjima toho, že vám vznikne sopečný prach a popel, tak vám vlastně také začnou vznikat úlomky, kterým se říká jako sopečné bomby. A co je na nich zajímavý, já vám tady jednu takovou ukážu, pardon, si takhle přechytnu. Když se na ní podíváte, až nám zase ten foťák zaostří, tak vidíte, že je takhle protažená. Ona má tvar vlastně takový slzy nebo kapičky. Proč to tak je? Protože když
tahle ta sopka vystřelí vlastně kus té lávy, tak ta láva je ještě tekutá. A ona jak postupně letí, tak dochází k tomu, že ona chladne, jenomže ten vzduch, který na ní tlačí, tak on vlastně, než ona stihne vychladnout, tak on se začne, ta kapička se začne, nebo ten kus té lávy se začne vlastně zaoblovat ve směru toho, jak letí. Takže vám pak, když dopadne na povrch, tak často má prostě zachycený takovejhle protažený vlastně kapičkový tvar. Tak. Tohleto k mým pomůckám, už vysedí vám po stole všechno, co jsem měl dneska na vás nachystaný, tak už jsem tady tečkom na vás použil. Co bych vám chtěl ještě říct, kdybyste měli chuť a doma se nudili, tak budeme zase strašně rádi, když nám vyrobíte z čehokoliv nějaký model sopky. Ať už se bude jednat o model sopky, který bude například z Lega, z jiné stavebnice, anebo nám klidně model sopky pouze nakreslete, vymalujte a pošlete. A máte možnost buď ho poslat pod fotku, jako fotku nebo jako video vlastně pod tenhleten příspěvek nebo na e-mail, který bude pod tímhletím videem uveden. Nebo kdybyste chtěli, máte možnost na téhletý adrese www.ig.cas.cz/sopkomanie, tak máte možnost se i zapojit do výtvarné soutěže, kterou vlastně teďkom na geofyzikálním ústavu pro vás chystá dvojice středoškolských studentek, který se u nás zapojili do projektu Otevřená stáž. Máte možnost se do této soutěže zapojit tím, že nakreslíte nebo nějakou technikou namalujete sopku. A hraje se o to, že když byste byli úspěšní, tak vaše díla pak vlastně nakonec vystavíme v Jindřichově Hradci. Takže podívejte se na ten odkaz a podívejte se na soutěž. A vlastně na pravidla, jak se můžete zapojit. A v neposlední řadě chci říct, budu zase rád, když po tohleto video pošlete nějaký komentáře, protože dneska v pondělí od 16.30 pak vlastně připravíme ještě druhý stream, ve kterém budu na vaše došlé dotazy zodpovídat, takže pak, když jste chtěli někdy něco vědět o sopečné činnosti a takzvaně báli jste se zeptat, dneska je přesně ta ideální možnost, kdy svůj dotaz můžete položit. Tak jo, já moc krát děkuju za pozornost, jsem rád, že jste si zase dnes našli čas na tenhle ten stream podívat a budu se těšit třeba někdy zase na viděnou. Tak se mějte hezky, ahoj!